No ale to znamená, že ten, kdo přijel vlakem, už je tady žíla. Doktor Turnovský. Pícha Ladislav, učitel, dužná Lišava. Doktor Turnovský. Žíla. Doktor Turnovský. Žíla. Doktor Turnovský. Žíla. Nástoj ale je. Pane Žilo, že vám do toho ještě skáču? Nevadí vám, že je tady kolem tolik lidí? My bychom si spolu měli sednout někam stranou, poněvadž pak přijdou ty choulostivější věci. My se nemáme zač stydět. Viď, mamko. Hmm. Víte co? Představte si, že tu nejste. Tak zavřeme oči, ne? Nebo já se schovám. Pamatuj si to, ty mě čteš ze všech nejvíc. Na zdraví naší mamky.